My oficiálně zakončujeme 10. ročník Run and Help, který byl jubilejní a který rekordně vynesl neuvěřitelný 1 600 000 korun pro mladé lidi, pro děti, které potřebují sportovní protézy. Hodně se o to zasloužili letošní tváře, což byl Šimon. Ahoj Šimone. Kačka. Čau Kačko. A Vávra, který byl naším patronem. Jak se ti to líbilo, Káčo? Jo, bylo to super. A Šimone, jak s tou nohou? Teď je to lepší? Jo, dobrý, na ryby se chodí vlastně líp, jako dojdu zem, takže jako v pohodě. Jo. A jak si to líbilo, Vávro, s námi? No, já jsem byl nadšený, děkuju moc, že jste mě do toho přizvali a jsem strašně rád, že jsem u toho mohl být, zrovna u toho jubilejního ročníku a u toho, kdy se vybralo tolik peněz. Pomohli jsme tady všichni společně, nejenom Šimonovi a Kačce a bylo to krásné, hlavně jsme se u toho hýbali, takže to bylo o to hezčí. Hýbali jsme se, bavili jsme se a moc děkujeme všem, kteří to s námi letos rozběhli a budeme se na vás těšit zase příště. Yes!